Vy jste se proslavil větou, že každá česká rodina by měla vzít k sobě do bytu jednu rodinu uprchlíků a živit je. Ano, to jsem řekl. Tak, a myslím to vážně smrtelně. No, já to nespochybňuji. Kdybyste tedy mohl třeba tady občanu panu Sardovi, ano, vysvětlit, proč by se tedy měl dělit v bytě s uprchlíky a dávat jim část své mzdy. Dobře. Prosím. Pane Carda, necítíte se tak trochu jako pokrytec? Vůbec ne. Součástí evropské kultury a civilizace jste i vy, pan Carda. Ano. A víte, co udělala civilizace západní za posledních 100 let zemím v Africe, na Středním východě a tak dále? Ty 100 miliony mrtvol. A co dělá dodnes? Co dělá dodnes? Útočit na Irák, kde je už 1,5 milionu mrtvol, z toho polovina dětí, utrhaný tělíčka, nožičky a tak dále. A vy tady sedíte v tom svým zaprděným domečku a nechtěl byste vzít žádného uprchlíka z konfliktů, které jste sám pomohl způsobit. Za 6 000 euro může v Africe vystudovat 6 černoušků střední školu. Vy jste rasista. A to je přesně, zvedá žaludek, to je ten směr, kam by se ta... Odbornej, hnusnej, tak 6 domorodců, no. A to je ten směr, Cardo, jak jim máme pomáhat. Táhni do svý vesnice. A zavři se tam do své ksenofobní komůrky. Můžu jenom tak, to... vážení, pojďme... Ne. A není rasista. Pojďme, vážení. Že jsem řekl černouše. Já jsem rasista. Vemte si mikrofon. Proč nechcete zachránit raději šest černoušků za ty peníze, než jednoho? Co říkáte černoušků? No to je něco odporného. To je, jako kdybyste říkala bělouškou. Ty vaši bělouškové posraní. A jak nám říkají oni? Co mají tu evropskou kulturu tady, kterou si po staletí tady nakradených peněz budujou? Co ta civilizace si vybojovala bohatství tadyhle tím hnusným kraděním v celém světě? No to myslím smrtelně vážně. Vy si tady prostě hrajete na něco jako... Ne, tak a vážení dost! Vážení, já vás prosím, toto nemá smysl, ano? Budete teď... No a na druhé straně za zobanci s příšernýma miliardovejma příjmama. Tak vy máte taky dva platy třeba. Vážení. Takže musíme přijmout co nejvíc uprchlíků. Samozřejmě. Aby teda aspoň nějaký tady zůstali. Aby jsme trochu vyvážili svoji historickou vinu. Tak, své zločiny příšerné. Aby stálo za to zmínit. Co jsme těm zemím udělali. Mimochodem Václav Havel, chudák na stará kolena, tak zblbnul pod svými poradci, že se objímal s Georgem Bushem, kterého považuji za válečného zločince a schvaloval útok na Irák. Dneska budeme odmítat kvóty uprchlíků. Pojďme k současnému. A já dnes vidím dneska tu invazní armádu, která se sem žene, protože to není nic jiného. Tak se bohužel bojím, že to tak prostě není jako dříve. My tam máme armády, co to vykládáte. My jsme jim ta poslali armády a zabijíme jim děti. Nejprve bych se teda zarazil nad panem profesorem, protože mi přijde jako šílený, jak tady skáče každému do řeči a nikoho nenechá domluvit. Ne? Protože se to nedá poslouchat. Víte co, je to diskuze, tak každý by si měl říct něco a vy byste měl odpovídat a nechat mluvit. A teď bych se zeptal, já jsem včera četl na internetu takový článek, že v roce 2014 nějaký demografové v Americe spočítali nebo odhadli, že Afrika do konce tohoto století bude mít 3,5 až 5,1 miliardy obyvatel. A když dneska teda budeme pomáhat, budeme přijímat... Vteřinku, nezlobte se. Takže dneska jich je tam 1,111 miliardů za 70 let jich bude třeba 3 miliardy. Dneska je tady budeme přijímat a co budeme dělat za těch 50 let, za 60? Oni se tam budou množit jako kobylky. No dovolte. Tak, no to vám musím skočit do řeči. Vy jste odpornej rasista. Počkejte, hnusnej dobytek. Ne, nezlobte se. Nechte zareagovat teď pana Kohouta.